Tohle je Jirka. Právě si láme hlavu nad tím, jak najít nové zaměstnání a zlepšit svůj život. Naštěstí je tu ale někdo, kdo ho z té prekérní situace vytáhne. Central Work Jirkovi pomůže s výběrem nejvhodnější práce, kde potká spoustu nových přátel. Vyřídí za něj veškeré papírování a dokonce Jirkovi zajistí i dopravu do jeho budoucího zaměstnání. Central Work navíc zajistí Jirkovi i vhodné ubytování a díky finančním zálohám tak může v klidu přemýšlet, za co vydělané peníze utratí nebo kam vyrazí se svojí novou přítelkyní. Společně pak s ostatními kolegy můžou v klidu vyrazit na drink, protože starosti ohledně hledání zaměstnání už je dávno netrápí. Buďte chytří, buďte jako Jirka, kontaktujte Central Work a změňte svůj život i vy.